Tak Jirko, dneska první zápas po dlouhé době v dresu Porubě, bys ho zhodnotil? No, hráli jsme dobře, ale dozadu to trošku zčípalo a golman nás podržel výborně. První třetina byla těžká po cestě, ale jo. Tak dal si dneska jeden gól, jak bys ho popsal? Jo, tak vyhráli jsme Volikarpa a Vilda vzal puk a zatáhl to u Maťáku, nahodil to a já jsem tam dorazil. To nevěděl, kde, ale tak se tam padlo. Výhra v Kolíně určitě potěší. Je to pro vás nějaká vzpruha pro další zápasy? Jo, tak v pondělí nás čeká další zápas, Pardubice a doufám, že vyhrajeme. Doufám, že vyhrajeme a ať se posouváme tabulku výš a výš.